Haňko! Pojď sem. Jana bude venku, tak to nedáme. Chcete být venku? Je krásný. Je krásný. Kde je? Jano, kde je? Ne, to jedno. Super, jak máš posel, super, ale... Matyášku, co je máš tady? Lidi, prosím tě, já to správně, já jsem to správně, že to prostě upravit, zvednout. Ano. Jo, protože mám to. Jo? A je to leze. To je normálně. Vám šlo. Nazbíraj trnek, nedělaj kváska, ej, aby věděla, co je to láska. Nazbíraj trnek, nedělaj kváska, ej, aby věděla, co je to láska. Tak dobré odpoledne, já vás všechny vítám jménem všech pořadatelů a jménem dětského folklorního souboru Košuláček, který vám za chvílečku zatancuje svoje pásmo ze zahrádky. Já vám přeju příjemný poslech, příjemnou podívanou a potom vás zvu, pojďte se podívat do domečku, je tady malování vajíček, malování beránka, perníčku, teda zdobení beránka, malování perníčku. Škvařežina se bude rozdávat, kluci si můžou uplést žilu, můžu se naučit, jak se plete žila, takže všechny vás srdečně zvu a už nebudu zdržovat, přivítejme Košuláčky. Sadila fialenku v roli, až dosadila, hned Boha prosila, aby dal pohody. Daj Bože deštíčka, tichého větříčka, aby se ujala modrá fialečka. Je zahrádečka, té zahrá se fialečka. Rozmaří, zelený, ten pěkně voní. Pletu se po vás
teprve květná neděla. Upekli jsme si pomla na domko, však je tam dneska malované vajíčko. A co děláte vy? Sadíme kvítka. Stejně vám to pojďte si radši nemluvte hlouposti a pojďte nám pomoct. Když tady dostane sadí klítka nebude, to si radši zasadíme guláčky. Ten, kdo má ženušku mladou, to bude takovou radu. Nazbírajte dech, nadělaj láska, ej, aby věděla, co je to láska. Nazbírajte dech, nadělaj láska, ej, aby věděla, co je to láska. Ten, kdo má ženušku starší, která za celý den mračí. Nazbírajte dech, nadělaj láska, ej, aby věděla, co je to láska. Nazbírajte dech, nadělaj láska, ej, aby věděla, co je to láska. Prší, pojďme se schovat. Povrchá, cigánovi do ucha a cigánce do kapse budou zítra lékance. Ono jako je aroma olejčí. Voně moc pěkně. Kdy jsi udělal? Tak tady nachystáme. Nechceš? Ty? No já takhle Tomu jsme mohli chtěl. Tam uvidí naše auto. Ten jednoho. Takže jste hlavní cestou. No. Minulý měsíc. Co si bude stačit? Jsem nezýval a vrátil se, ano? Viděla to, lebo mám vám to začat. Podívaj se, tady je ten sáček. No, jsou zvědavá, velice zvědavá. Dívaj se, vidíš to? Tak vždycky šucnu hore, šikovno. Já mám ten jeden řádeček udělá, no? A trošku podvej toho. Viděli jste, jen ty děvčice, to nemá to špatné. Dělala si celé, ani ruka nebude. Tak sedni si mám pomezi ní, aby ti to neteklo vrchem. Furt musíš, aby to tak bylo. Tak. Pojďme, který? Dáme oči. No tak, co chceš, tady je voňavé, taky to malé. Dáte někdo zrnko na nos? Co máš, kafe nebo co Kafe, máš? A jedno stačí, ty Jedno. máte už oči máš? Ano. Dobré. Díky. Mofia. Jak? No, dobré, ty musíš dát kafe, musíme vybrat oči. Dobré, jedeme? Zatím jedeme. To už je. Darinko, ještě chceš něco dodat? Dívejte, tady ještě máš kytičky. No, já Chceš ještě ten tulipán? Měla jsem měla škaredě do těch temper, tak se mě nechtělo jakože zničit, víš. Protože tady ty děvčata dostala trošku jako neřízená střela a bylo to na červenou temperu a po bílém a bylo to jako zvyklé. 30 ručičky. Tady to máš otevřené. Tak, až budeš mít chvilku ukážku, jo? Tak jedno, tak se nebesníme.
tak druhé strany už to jenom otočte, už tady máte lepidlo, jedno, to ještě nezastavte. Pojďme si vezmi vajíčko, ty vezmi vajíčko. Dobré. Tady býval takový pěkný plotek, přes ten to vypadalo, kdyby děcka šli. Ale ten myslím už není, no. Ale mohli bychom udělat fotku, je tam v tom, kdyby ve vchodě, je tam malý žebřínáček. To bychom mohli, to ještě něco. Tu kozu. Tu kozu? To je krásná. Počkej, já ti pomůžu. To je malé. Však když se na ní někdo sedne, ostatní. Je, tak a koza padá. Ne, já bych tam posadil spíš kluka. Kluka, ano. Kluka, Jirko, sedni si nejvyšší, tak si tam sedneš ty. Já budu tady z boku. Tak, sedni. Však kluci se můžete vystřídat. Otočte to ještě. Jirko, otočte to o 90 stupňů. No, opatrně. Ježi, ještě slez. Hlavně opatrně, jo, to se chvíle. Pojďte sem všetci nahoru. Tak, Jirko, sedneš si na to? Ani dole, jo? Aničko, ty ne, Jirka na tom bude sedět. No však jo, ale nebudeme jako převáha, aby to nespadlo. Tereska půjde blíž za nama. Ano. A ještě tam mamulka nejde vidět, ten tady. Emilka dopředu. Na druhou stranu. Tady, za Anetku. Jirko, pořádně tu ruku zvedni. A takže to znamená na to, že ne na nás, ne? Typo. Dobré. Ale neopírej se, že si tam jak po velkém plávu. No to je lepší. A teď není vidět Amálka zas. Amálka trošku. To tam, koho nevidím. Kačí. Teresko, vidím tě. Na strýca, vykusní se trošku. Aničko, nevystrkuj tak to koleno, nevypadá to pěkně. A hlavně neukazuj žádné. No. Tak, usměv na mě. Výborné. Tady na strýca, Beátko, tady na strýca. Na mě. S vyplazeným jazykem. Ale jednu můžeme udělat s vyplazeným jazykem. Tak všetci, vyplazený jazyk. Všetci vypláznou jazyk. A ruky jak chcete. Nohy si udělajte něco. A máme fotku na hrnek. Tam by uvidět. Dobré, ukažte, jak to kontroluješ, to loží na kartu. Ale já mám ještě nápad jeden. No povídej. Kluci si stoupnu a holky si zvíhnu. Stroj. A když se toho hned chytnu, že?